V angličtině se tomu říká shiny object syndrome, což je v biznise v podstatě stav, kdy uvidíš novou skvělou příležitost, jak vydělat spoustu peněz s minimálním úsilím. A čím úspěšnější budeš, tak tím víc takovýchhle příležitostí budeš potkávat. Že tyhle zářivý zlatý předměty jsou jako odrazy vln v moři. Když přijdeš blíž, tak už tam žádný odlesky nejsou. Je to jenom obyčejná voda. Proto si vyber jednu věc, kterou miluješ, protože tyhle ty rádoby velké příležitosti vyžadují nakonec stejně velký úsilí jako tvůj aktuální biznes. A když řekneš ano, každý lákavý příležitosti, tvoje soustředění se rozpadne do desítek dalších směrů. A místo jednoho silného brandu postavíš možná několik, ale všechny budou stát za prd. Zaměř se proto na jeden silný brand, na který ale můžeš být pyšnej. No a když je třeba za pár let přestane bavit, tak můžeš předat dál a najít si něco jiného, co tě bude bavit. Dokud ale nepostavíš jeden úspěšný biznis, přestaň se honit za milionem dalších příležitostí.